Ahoj lidi, já vás zdravím u dalšího videa a spousty z vás mi napsalo, ať vám vlastně ukážu svoji dílnu, ať to tady natočím. Ať natočím takzvaný room tour. A já jsem si říkal, hele fajn, proč ne, třeba to pro někoho bude inspirativní, že jo, nemám s tím sebe menší problém. Takže dneska to bude jenom o tady tom prostoru, kde já trávím strašně rád nějaký svůj volný čas, kde realizuju nějaké svoje myšlenky, kutím si tady nějaký blbosti, natáčím vlastně tady dost videa a hlavně tady šiju z kůže. A je to vlastně taková technická místnost v paneláku, já tomu říkám dílna, říkáme tomu kumbál, někdy tomu říkám mé království, tak jako hodně ironicky a nadneseně samozřejmě. Takže bych začal tím, že je to místnost v paneláku. Je to vlastně přepažená místnost takovouhle nějakou vestavěnou skříní. Tady ta místnost je ve finále strašně moc velká a vlastně tady za tou asi metrovou vestavěnou skříní mám normálně plnohodnotnou ložnici, která je fakt jako velká. Někdo to přepažil tou skříní a udělal tady vlastně takovouhle nudli. Jo? A tady ta nudle má na šířku 1,70 m a na dílku 3,5 m a vlastně dělá to v tom paneláku takový jakoby technický zázemí. A je to vlastně takový prostor, že když něco nechceš mít v bytě na těch očích, nebo když něco chceš někam schovat, tak to dáš tady do toho kumbálu, tady do té vlastně bordel místnosti. Takže to je dost na úvod a jdem si to tady ukázat. No a já vlastně jdu od toho pracovního stolu úplně dozadu, na kraji té místnosti. Tady mám prostě dveře do bytu a jako první si projedeme tady tu levou stranu. Mimochodem tady ta komoda, ta je úplně prehistorická, jenom mě bylo líto ji vyhodit, tak jsem ji dal prostě do kumbálu a máme tam nějaký prostě bordel z bytu. Docela se mi sem šikne a jsem za ní rád. Takže pěkně zleva. Granule pro psa. Pro kočku. Tady na těch granulích pro psa můžete vidět nejnovější kalendář Masoprofitu. Tady můžete vidět nádherný říjen, jo. Samozřejmě vy jste si určitě na první dobrou všimli těch buřtů, že jo. Ano, opravdu, ta žena drží buřty. Myslím si, že ty buřty by se líbily Martinovi Žáťovi, ten je má docela rád, že jo. Pak na té komodě vždycky mám prostě aktuální věci, které používám. Takže teď momentálně koník na šití kůže, kamera, počítač na streamování a na práci s YouTubem a na hraní Zaklínače, nějaký aktuální nástroje na šití z kůže a teď tady čekají dva opasky, které jsem došil v týdnu na to, až je nabalzámuju, než je odešlu nějakýmu prostě týpkovi, který si je ode mě nechal ušít. Mimochodem dneska mi přišly tady ty krásné přesky, mně se strašně moc líbějí a všimněte si, já ty opasky prostě dělám vždycky na míru, jo, takže jak na dílku, tak pak ty díry tam vysekám přesně podle pupku, ten, kdo si ho u mě prostě objedná. Takže to by byla v rychlosti ta levá strana, jdeme na tu pravou stranu a prosím vás, tady to je prostě normální regál, který jsem si koupil někde v Obi ve slevě, prostě průmyslový regál, který je navrtaný do zdi a ten prostě uchovává bordel z bytu. Tady mám 20 kg malty, lyže, řezačku na dlaždice, veškerou nějakou prostě takový čistící přípravky, prostě ten bordel z bytu. A ta deka je tady hlavně proto, aby vy jste neviděli ten bordel, když tady natáčím anebo streamuju, že jo. Tady není prostě pro vás nic důležitýho, je tam strašně moc vercajku. Nahoře mám jenom prostě nějaký světlo na natáčení, softbox, samozřejmě hajzl papír s prasetem Pepou, ten musí mít každý doma, kdo má malý dítě, že jo. Nějakou kůži. A mám tady sušičku na maso. Takže to je v rychlosti pravá strana. A jdeme se vrhnout na to hlavní, a to je tady ten pracovní kout. No a jako první si projedeme tady ten můj pracovní stůl. Prosím pěkně, tady ten stůl je starší než já, je to nějaký ještě za dob komunismu prostě vyrobený stůl a já jsem ho zachránil prostě po rekonstrukci. Ženská ho chtěla vyhodit, říkám ne, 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 ten je akorát tak hluboký, jo, a je akorát tak široký a já si ho dám do dílny. Takže jsem ho prostě zase a opět zachránil a já vlastně ten stůl mám takhle přikotvený a přivrtaný k panelu. V práci jsem si prostě vyrobil jenom nějaký LK,
takže když na něm něco dělám, tak on prostě drží a ani se nehne, ani o milimetr, prostě naprostá pecka. Přeháním, ne o milimetr, ani o centimetr, jo, prostě je úplně pevnej, to je základ, že jo, a pak mám tady prostě klasika svěrák, který mi dal děda, takže za to jsem opravdu rád, no a vlastně to je to moje zázemí. Tady mám ultra ortopedickou židli, je to nějaká sesle prostě z IKEA, polštářek, aby mě nebolela řiť. No a tady to je vlastně ten základ. No a vlastně, když já tady dřepím u toho stolu, tak chci mít prostě všechny věci po levici, po pravici nebo přímo před sebou, aby jsem se prostě minimálně zvedal, jo. Takže jako první levice, vždycky tady mám samozřejmě nějaký pití, pak mám tady vaničku s nejvíce aktuálně používanými věci na šití z kůže, jinak mám hromadu dalších nástrojů, ale ty mám tady prostě schovaný někde v regále. Pak mám tady šuplik, který teď aktuálně jsou samý dráty, mikrofony a prostě věci na natáčení, že jo. Pak, když se vrátíme k pracovnímu stolu, tak přímo před sebou mám tu klasickou prostě magnetickou lyžinu, kterou každý z vás zná, jo, prostě klasika, boom, magnet, že jo, naprosto perfektní věc. A nejvíce používám tady ty čtyři nástroje, kleště, posuvka, nůžky, nůž. Jo, a mám tady prostě věci, které nejvíce používám. Jinak dříve jsem tady měl strašně moc vercajku a postupně jsem to dával jenom pryč, protože mi to překáželo. Takže to je ten prostor přede mnou. A pak mám tady prostor po své pravici. A tady ta polička, tu jsem zase a opět zachránil, protože moje žena jí prostě chtěla vyhodit a říkám, ne, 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 já si ji pověsím do té dílny, originál se mi tady šikne. Takže tady mám zase věci na šití z kůže, nějaký prostě nitě, barvy, vosky, balzámy, gumy, lepidla a nějaký pak ty kovový doplňky, jo. Dneska mi právě přišly tady ty přesky, a strašně se mi líbí nějaký kleště a tak dále, prostě nějaký věci na to šití z kůže. Pak samozřejmě na tom pracovním stole mám nějakou podložku a tady gumu, když prostě něco vyrážím, tak aby jsem si neničil tu pracovní plochu. A jako další velice důležitý segment jsou světla. Na ty světla jsem prosím pěkně docela ulítlej, protože chci prostě na tu práci vidět a nechci si kazit oči už víc, než je zkažený mám. Takže než se vrhneme na tady tu hlavní trojici, tak jsem vám chtěl ukázat. Nedávno mi přišlo tady to Ulanzi, vlastně RGB světlo, to používám na natáčení, jo. Je to prostě takováhle barevná sranda, člověk si tam prostě může měnit ty různé barvy a tak dále a tak dále. Fakt je to sranda, jo, takový sranda světlo. Pak nedávno mi přišlo tady to světlo, to je úplně skvělý, že je to i na baterku, i na kabel, jo, že když potřebuju něco teď hned nasvítit, nemusím to mít v zásuvce a prostě jenom si to někam postavím, svítím, že jo, je to normálně na klasickém stativu na světla, takže pecka. A teď se dostáváme na tu hlavní část. A já mám prostě strašně oblíbený tady ty kulatý beauty blogerský světla prostě na focení a na natáčení. Tady to je 30 cm, to svítí fakt jako kráva. A tady to druhý je 26 cm, to svítí o kousek míň. Takže tady ty světla běžně prostě koupíte na AliExpressu, i v České republice, ale samozřejmě v České republice podporujete jen nějakého překupníka. Takže tady ty světla jsou na takovémhle klasickém prostě ovladači, vypnout, zapnout, může si člověk tady měnit prostě teplotu barev, různě to snižovat, zvyšovat, že jo, a prostě nějakým způsobem si to přizpůsobovat, to je super, já to mám na takhle nějakým starým prostě stativu, jo, no a to druhé světlo, to je úplně skvělý, to je vlastně na takovémhle ramenu. A hele, prostě já potřebuji dělat něco třeba, že na to potřebuji vidět, tak si to dám prostě dolů, že jo, hele, prstíčkem, šup, dám si to nahoru, naprostá pecka, jo. Fakt tady za to světlo jsem strašně rád, že si to prostě různě člověk přizpůsobuje. Když streamuju, tak se tady tím světlem prostě nasvicuju, jo, a to samý. Má to prostě nějakou takovouhle ovladačku. No a pak v poslední řadě tady mám jenom klasickou zářivku. To jsem tady měl jako úplně
první, ale pak jsem si postupně začal prostě dokupovat a pořizovat tady ty světla. A jako za sebe to doporučuji, ty světla stojí doslova pár stovek, jo, a dají se objednat prostě na AliExpressu, samozřejmě v rámci Evropské unie. A vlastně na všechny tady ty světla mám odkazy úplně dole v informacích pod videem ve své videotechnice. Takže kdo chce, ať se tam inspiruje. A jako další důležitý segment mám tady nějaký proud, prodlužky, že jo? Ale to mám zatím takhle punkově řešený, no zatím už asi 6 let, jo? A právě chci to v nejbližší době nějakým způsobem změnit. Mám to jenom takhle blbě prostě zavěšený na nějaký tý tyči, na váleček, na malování, ale chtěl bych tu prodlužku někde tady mít prostě navrtanou do zdi, aby jsem jednou rukou mohl prostě vytáhnout něco a zandat to tam. Určitě mi rozumíte. A jestli máte nějaký takovýhle systém ve své dílně nebo kdekoliv prostě doma, tak mi to klidně pište dolů do komentářů pod video, házejte mi tam nějaký odkazy, že fakt to chci mít napevno někde navrtaný ve zdi. Jo, vlastně tady mám jednu prodlužku, tady mám druhou prodlužku, že tady když mám noťas, třeba pracuju a dívám se u toho třeba na nějaký seriál, film nebo jen tak nějakou kulisu, že jo, tak mám tady prostě ty prodlužky a ty chci mít, jak říkám, napevno. No a teďka, vlastně nedávno kvůli streamování, jsem si tady přivedl internet, jo, a mám nějakých stabilních 600 megabit, což si myslím, že na to streamování a na ty filmy mi bohatě stačí. No a to byl v takový rychlý kostce tady ten můj kumbál, to mé království. Je to tady prostě takový skromný, ale furt zdůrazňuju. Je to místnost v paneláku, je to naprostá bomba prostě. To, co vám tady to, nebo to, co mi tady to zázemí prostě dovolí, tak si tady prostě kutím a dělám si tady různý svoje prostě srandy, svoje koníčky a tak dále, jo. A třeba příklad, včera prostě se mi rozbil ventilátor v mý vinotéce, bum, vymontoval jsem to, prdnul jsem to sem na ten stůl, tady v tom bordelu jsem si vytáhl kufřík s elektrem, pájka, spravil jsem to, namontoval jsem to zpátky prostě, když něco potřebuji teď hned spravit, tak mám to zázemí. Dříve bych to řešil tak, že by jsem to třeba jakoby odnes do práce a tam si to nějakým způsobem opravil, ale já mám svoji dílnu, což je naprostá pecka. A vždycky ten, kdo ke mně přijde domů a já mu něco dávám tady z toho kumbálu, tak jsem vždycky vejde a wow, ty tady máš takovouhle dílnu, jo, no to je pecka, říkám, viď, to je naprosto super prostě. A víte co, já jsem vlastně dílenská povaha, já jsem vyučený zámečník a vlastně od školy dělám obrabiče kovu, já se polovinu svého života prostě ochomejtám jenom kolem svěráků, ponku, ano, okolo CNC strojů, ale prostě já půlku svého života pracuju rukama. Takže tady to je naprostá pecka a mě prostě ta práce všeobecně baví, mě všeobecně baví něco tvořit. A tady se můžu realizovat, to je naprosto všechno. No a teď třeba v týdnu, protože už je to asi měsíc od operace, už mi toto kolínko dovolí, tak třeba za sebou, teda za mnou můžete vidět tu strašnou prasárnu, ten kabel, k tomu světlu, to je tady ještě prostě provizorní z rekonstrukce, takže já si tady chci tu zadní stěnu vymalovat a trošičku pomalu, po malých krůčkách si to tady prostě zvelebovat, že když tady natáčím občas, tak nechci, aby úplně tady ty prasárny byly vidět a zároveň to chci dělat i kvůli sobě. Jinak prostě, jak já mám tady takhle schozený ty různý deky, tak to je, jak jsem říkal, jenom kvůli natáčení. Když si všimnete, já ty deky mám naprosto všude, když teď budu chtít, tak to jenom schodím dolů, aby vy jste třeba na tom streamu nebo v nějakém rozhovoru s nějakým hostem neviděli ten hegeš, co já tady mám za sebou. Takže je to vlastně jenom taková kamufláž. Tak jo, hele. Já si myslím, že to je všechno tady z toho room touru, takže tady to byla moje dílna, moje skromná dílna. No a hele, mějte se co možná nejlépe, posílejte mi odkazy nebo systém, jak vy máte vyřešený zásuvky do zdi a mějte se moc hezky. Ahoj.